Arktida. Ještě na počátku 20. století byla oblastí téměř neprozkoumanou. Nikdo netušil, zda se pod ledovým krunýřem neskrývá neznámá pevnina. Dosažení severního pólu bylo lákavým cílem pro mnoho odvážných mužů. Žádná z expedic však nedosáhla 100% prokazatelný úspěch. V roce 1926 začala nová éra. Arktida byla dobývána ze vzduchu. Jako první tehdy přeletěla severní točnu vzducholoď Norge. Na její palubě byly i Umberto Nobile a Roald Amundsen. V roce 1931 byl ohlášen zcela šokující plán, který navrhoval dosažení pólu ponorkou plující pod ledovým pokryvem. O ním odvážlivcem byl polární badatel z Austrálie Hubert Wilkins. Touto výpravou se navždy zapsal do historie. O 75 let později se v jeho stopách vydala skupina badatelů. Chtěli zjistit, proč tato legendární expedice upadla v zapomnění a co se vlastně s Wilkinsovou ponorkou stalo. Česká televize uvádí německý dokumentární film S ponorkou do Arktidy. Zapomenutá cesta Sira Huberta k severnímu pólu. Hubert Wilkins se narodil v roce 1888 v jižní Austrálii jako syn farmáře a chovatele ovcí. Svou podivuhodnou životní pouť začal jako lovec klokanů. V těsném kontaktu s divokou přírodou se naučil nalézat souvislosti v tom, co kolem sebe pozoroval. Wilkins byl samoukem s mnoha talenty, jeho vášní se ale stalo létání. Zúčastnil se několika leteckých výprav do neprobádaných končin. Byl nejenom pilotem, ale i fotografem, kameramanem a reportérem. Neklidný duch ho poháněl za dalšími smělými cíly. V roce 1928 vzlétl k prvnímu transarktickému letu v dějinách. Letěl z Aljašky až k severnímu okraji Evropy, tedy více než 3200 kilometrů. Nad chladnou pustinou pečlivě zaznamenával doposud neznámá data. Jeho cílem byly Špicberky. S jednomotorovým vrtulovým letounem urazil celou cestu za 20 hodin. Tento odvážný čin vzbudil ohlas na celém světě. Anglický král Jiří V. ho dokonce pasoval na rytíře. Tak se Wilkins stal Sirem Hubertem. Bouřlivé přivítání ho čekalo také v New Yorku. Při následující oslavě se seznámil se Susan Bennettovou. I ona pocházela z Austrálie. Vystupovala jako zpěvačka a herečka na Broadwayi. Po několika týdnech se zasnoubili. Susan však záhy pochopila, že Hubert má neklidnou a dobrodružnou povahu. A spřádá stále nové a nové plány. Tím posledním vyrazil svým přátelům dech. Chtěl s ponorkou doplout pod ledem až na severní pól. Americké vojenské námořnictvo mu za $1 ročně pronajalo vysloužilou ponorku z první světové války. Sir Hubert ji chtěl přestavět na plovoucí laboratoř. Jeho cílem byl vědecký výzkum v Arktidě. Wilkinsova slova zaznamenal dobový týdeník.
Pokud prokážeme, že ponorka může cestovat i pod arktickým ledem, může to být užitečné jak v případě eventuální obrany, tak i pro komerční aktivity podél arktického pobřeží Spojených států a Kanady. V roce 1929 byli Hubert Wilkins a jeho žena pozváni newyorským tiskovým magnátem Randolphem Hearstem k cestě kolem světa na palubě vzducholodi Graf Zeppelin. Během letu se ve Wilkinsově hlavě zrodil smělý nápad. Jeho ponorka a vzducholoď Zeppelin by se mohly setkat na severním pólu. To by jistě vzbudilo pozornost bohatých sponzorů. Hearst byl nadšen a slíbil, že pokud se takové setkání opravdu uskuteční, přispěje částkou 250 tisíc dolarů. Wilkinsův plán se okamžitě dostal na první stránky světového tisku. Zpráva zaujala i známého filmového tvůrce a producenta Walta Disneyho. Poslal siru Hubertovi osobní blahopřání, které tlumočila proslulá postavička Mickey Mouse. Března 1931 se v New Yorku odehrál slavnostní křest Wilkinsovy ponorky. Do Brooklynského přístavu přišly stovky nadšených diváků. Čestným hostem byl Jean-Jules Verne, vnuk slavného francouzského spisovatele. V době prohibice nemohla paní Wilkinsová použít tradiční šampaňské, ale pouze tříšť ledových kostek. Potom řekla: Křtím tě jménem Nautilus, vydej se nyní na svou nádhernou cestu za dobrodružstvím. Ve tvém srdci je ukryt poklad, přiveď mi ten poklad bezpečně nazpět. Jméno Nautilus bylo odkazem na legendární ponorku z románu Žila Verna 20 000 mil pod mořem. Wilkins také nechal na trup své ponorky připevnit tabulku s heslem kapitána Nema Mobilis in mobili, pohyblivý v pohyblivém. Považuji za pozoruhodné, že se Wilkins nechal inspirovat románem 20 000 mil pod mořem. A že se přihlásil k autorovi, který je všem Francouzům tak blízký. Převzal jeho romantické ideály, ale zároveň také převzal jeho přesvědčení o cestě lidstva směřující k vědeckému pokroku. Wilkins využil i další myšlenku z dílny Žila Verna. Přestavil původní torpédový prostor na tlakovou komoru. Jakmile se začal tlak v komoře zvyšovat, pocítili členové posádky bolest v uších. Když byl vnitřní tlak vzduchu vyšší než tlak vody venku, mohli otevřít propojovací poklop. Poprvé měli výzkumníci přímý přístup z ponorky do oceánu. A tak mohli odebírat vzorky i z velké hloubky. Stejně jako kapitán Nemo, chtěl i sir Hubert prozkoumat tajemství polárního moře. Byl přesvědčen, že charakter klimatu nad Arktidou určuje počasí v Evropě. Při své expedici chtěl tehdy prokázat, že severní ledový oceán hraje významnou roli a pochopení zákonitosti jeho proudění by usnadnilo dlouhodobé předpovědi počasí. Yeah.
Při přestavbě ponorky se Wilkins spoléhal na znalosti svého konstruktéra. Ale nikdo neměl žádné zkušenosti s tím, jak se bude plavidlo chovat za tak extrémních podmínek. Proto bylo použito několik nových prvků. Především to byla dřevěná konstrukce s lyžinou, která měla umožnit klouzavou plavbu pod zamrzlou hladinou. Na příď byl připevněn tento tlumič nárazů, který měl zamezit srážce s ledovcem. Wilkins myslel i na další krizové situace, například, že budou pod ledovým krunýřem uvězněni. Proto nechal zhotovit speciální vrtnou hlavici, která měla v případě nouze provrtat v ledu únikovou cestu. Zkouška proběhla nejprve na pevnině. Vrták měl proniknout skrze připravený blok ledu. Nástroj se však zasekl a mechanik ho musel vyprostit kladivem. Ale Wilkins byl v časové tísni a na další testy už nedošlo. Musel vyplout co nejdříve, dokud byla předpověď počasí poměrně příznivá. Další novinkou byla sklápěcí hydraulická lyžina. Měla zajistit bezpečnou vzdálenost od ledových ker. Nautilus byl opravdu unikátním plavidlem. Zda však bude způsobilé pro plavbu do Arktidy, prověří teprve následující týdny. Tu ponorku musíme posuzovat v historických souvislostech. Tehdy to byla svým způsobem špičková technologie. Nikdy předtím nebyl ledový příkrov ze spodu provrtáván a nikdy předtím nebyly použity bezpečnostní konstrukce, které měly chránit loď před ledovci. To byla opravdová novinka. První zkouška výstuhy a ponoření proběhla v New Yorku 4. května 1931. A hned se objevil první problém. Nautilus nečekaně klesl pod povolenou hranici 200 stop, tedy 61 metrů. Kapitán Dannenhauer nařídil celkovou prohlídku plavidla. Kdyby se zjistilo, že do ponorky pronikala voda, mělo by to osudové následky. Objevené závady nebyly nijak zásadní. Ponorka odolala. Ale přesto musel Nautilus do loděnice a start expedice k severnímu pólu byl odložen. Noviny uveřejnily první kritické články. Objevily se pochybnosti o smyslu celého projektu. Bylo to přirozené. Zájem veřejnosti o plánovanou expedici byl značný. A to právě díky médiím. Postupně sílily hlasy, že použít vysloužilou ponorku pro tak náročný úkol je velmi riskantní. Ta kritika byla vcelku oprávněná. Wilkins sám obhajoval svůj záměr v knize s názvem Pod severním pólem. Detailně v ní popsal dobrodružnou cestu k cíli a přitom v tu chvíli ještě ponorka vůbec neopustila přístav. Polárník asi chtěl tím spisem získat potřebné finanční prostředky. Ale jak sám uvedl, nebyl to jediný důvod. V případě, že bychom opravdu v naší snaze neuspěli, chtěl bych zanechat dokument o našich přípravách, abych pomohl těm, kteří se jednou podarktický led ponoří úspěšně. Nautilus odplul z New Yorku 4. června 1931. 20členou posádku čekala více než 10 000 kilometrů dlouhá plavba. Bylo to v hodině 12., protože už za 2 měsíce měli Arktidu zasáhnout pravidelné podzimní bouře.
Kamera zachytila i poslední zamávání Lady Wilkinsové z doprovodné lodě. Ponorka musela nejprve zdolat Atlantik a potom doplout z Anglie do norského Bergenu. Ale již na konci prvního týdne se Nautilus dostal do silné bouře. Na otevřeném oceánu bylo plavidlo jen těžko ovladatelné. Motory vypověděly službu a většina členů posádky trpěla mořskou nemocí. Mechanici se marně snažili motory opravit. Uprostřed Atlantiku musel Nautilus vyslat signál SOS. Stejně jako nepotopitelný Titanic před 19 lety. Mezi členy posádky vzrůstal neklid a nervozita, jako by si teprve nyní uvědomili, na jak riskantní výpravu se vydali. Nouzové volání zachytil americký křižník Wyoming, který ihned přispěchal na pomoc. Trvalo několik hodin, než se podařilo připevnit k Nautilu vlečné lano. Nakonec byla záchranná akce úspěšná. Také moře se uklidnilo. Oba kapitáni se dohodli, že Wyoming odvleče ponorku do Anglie. A trosečníci byli povzbuzeni přídělem čerstvé zeleniny, cigaret a tisku. Velkolepá výprava tak započala poněkud neslavně. Mezi členy posádky Nautilu panovalo napětí. Zatímco jedni byli stále odhodláni pokračovat v cestě k severnímu pólu, ti druzí chtěli při nejbližší příležitosti loď opustit. Po třech týdnech dorazila ponorka do přístavu Plymouth v jižní Anglii a hned byla odtažena do suchého doku k opravě. To znamenalo další ztrátu drahocenného času. Wilkins netrpělivě odpočítával ubíhající dny. Oprava trvala déle než jeden měsíc a od stanoveného cíle je dělilo ještě skoro 5 000 kilometrů. Během nedobrovolné zastávky přijal Sir Hubert vysoce postavenou návštěvu, prince z Walesu. O 5 let později se tento princ stal britským králem Eduardem VIII. S Wilkinsem se znali z dob první světové války. Oba spojovala láska k létání. Následník trůnu si se zájmem prohlédl unikátní ponorku. Konečně byla oprava dokončena. Wilkins napjatě sledoval zprávy o vývoji počasí v arktické oblasti. Plavba z jižní Anglie do Norska trvala 4 dny a proběhla bez větších problémů. V Bergenu vyvrcholily poslední přípravy. Byly doplněny zásoby potravin a naloženy vědecké přístroje. Na palubu dorazili další členové výzkumného týmu. Německý meteorolog Bernhard Fillinger a proslulý norský oceanograf Harald Sverdrup. Nautilus pak prošel poslední prověrkou.
Velitel norské podmořské flotily, kapitán Tank Nilsson, byl Wilkinsem požádán, aby provedl inspekci lodi a posoudil její stav. Nilsson si ji pečlivě prohlédl a potom prý řekl Sverdrupovi: já bych se nikdy neodvážil poslat členy své posádky na palubu takovéhoto plavidla. V Bergenu se tato slova okamžitě rozkřikla. K dovršení všeho dostal Wilkins telegram od svého mecenáše Randolfa Hersta. Ten ho vyzýval, aby expedici zastavil a příští rok se vydal na cestu s modernější ponorkou. Ale Sir Hubert se už nenechal odradit. Prvním cílem byly Špicberky. Ty jsou ovšem vzdáleny od severního pólu více než 1000 kilometrů. Nautilus vplul poprvé do ledové tříště. Na palubě panoval mrazivý chlad. Brzy byl zahájen vědecký program. Harald Sverdrup chtěl zjistit, zda je naše země tělesem s opravdu sférickou plochou. Pomocí zvláštního kivadelka měřil zemskou přitažlivost. Čím je totiž vzdálenost od středu země menší, tím je gravitační síla větší a tím rychleji se kivadlo vychyluje. Sverdrup zjistil, že kivadlo v blízkosti točny kmitá mnohem rychleji než na rovníku. Z jeho měření vyplynulo, že naše země je na obou pólech sploštělá. Z historického hlediska měly jeho pokusy veliký význam, protože to byla první měření prováděná na hladině oceánu. Byl to průkopnický čin. Čím více se Nautilus blížil k pólu, tím více lidé na jeho palubě trpěli chladem a mrazem. Bylo stále obtížnější zabránit tomu, aby jim neomrzaly nohy a ruce. V podpalubí to nebylo o nic lepší. V ponorce nebylo žádné topení, a tak vše pokrývala všudy přítomná námraza. Ani boční stěny plavidla nebyly dostatečně izolované. Zdálo se, že jde opravdu už jenom o holé přežití. Není divu, že se posádka začala strachovat o svůj život. Ti muži byli vystaveni nesmírnému stresu. Museli být opravdu velice odolní. Představte si, že trávíte dlouhé hodiny a dny v uzavřeném a stísněném prostoru. A všude kolem jen mrazivé ticho. A teď se měli ponořit pod ledový příkrov, odkud nebylo kam uniknout. Můžeme jenom obdivovat jejich odvahu a statečnost. Navzdory všem útrapám však výzkumné práce pokračovaly. Díky tlakové komoře bylo možné nahlédnout do temných hlubin. Vědci na palubě Nautilu se stali prvními badateli, kteří poodhalili roušku tajemného života ve vodách severního ledového oceánu. Nejvíce je uchvátili nádherné medúzy. Wilkins si do svého deníku zapsal: medúzy se tam bezstarostně a důstojně proháněly jako vesmírné lodě po mléčné dráze. I kapitán Nemo, hrdina slavného románu Žila Verna, tyto podmořské tvory s nadšením pozoroval.
Vědci z Nautilu prováděli v rámci svých omezených možností opravdový výzkum. Byli prvními arktickými badateli, kteří prokázali, jak velkou roli budou ponorky v budoucnu hrát. Ale mecenáš výpravy, tiskový magnát Randolph Hearst, potřeboval a vyžadoval mnohem senzačnější zprávy. Kdy se konečně Nautilus ponoří pod ledovec? Do svého soukromého deníku si Wilkins zapsal. Všichni muži v ponorce by se nejraději okamžitě vrátili. Bez výjimky. Kdybych tomu přání vyhověl, znamenalo by to zmar celé expedice. A tak vydal povel zahájit přípravy k ponoru. Ještě předtím však vyslal potápěče, aby důkladně prohlédl spodní část trupu. Wilkins byl odvážný dobrodruh, ale nebyl hazardér, který by nezodpovědně riskoval životy své posádky. Potápěč přinesl špatnou zprávu. Zjistil, že je ponorka vážně poškozena. Obě hloubková kormidla z neznámých příčin zmizela. Bez nich ovšem Nautilus nemohl pod hladinou spolehlivě manévrovat. Okamžitě se vynořily otázky, jak se to mohlo stát. Došlo k tomu při plavbě ledovou tříští. Nebo je snad příčinou něco jiného? Co když to úmyslně udělal některý z členů posádky? Byla to jedna z možných verzí. Na palubě vládlo napětí. Ti muži by udělali cokoliv, aby expedice skončila. Měli toho prostě už plné zuby. Srpna 1931 dosáhl Nautilus okraje souvislého pásu ledu na 82. stupni severní šířky. K severnímu pólu zbývalo stále ještě 800 kilometrů. Ale Wilkins se nechtěl vzdát. Navzdory vážným technickým potížím hodlal pokračovat v cestě za vysněným cílem. A především chtěl celému světu dokázat, že jeho ponorka plavbu pod ledovým příkrovem zvládne. Do deníku si zapsal. Utrpěli jsme velkou ztrátu. Bez hloubkových kormidel jsou naše šance pramalé. Ale přesto jsem přesvědčen, že se ještě nesmíme vzdát. Nechal zaplavit balastní nádrže na přední části lodě. Příď Nautilu se ponořila. Kapitán vydal povel plnou rychlostí vpřed a ponorka vplula pod led. Wilkins si později zapsal. Uslyšeli jsme hrozný rachot. Nautilus se skřípěním drhnul o ledový strop nad našimi hlavami. Měli jsme pocit, že se celá palubní nástavba utrhla. Tímto odvážným pokusem dosáhla Wilkinsova ponorka historického prvenství. Ještě nikdo a nikdy předtím se k tak nebezpečné plavbě neodhodlal. Byl to vlastně zázrak, že posádka přežila bez úhony. Při riskantním manévru však byla poškozena anténa radiostanice. Od té chvíle byla posádka Nautilu odříznuta od zbytku světa. Radista se marně pokoušel navázat spojení s Randolphem Hearstem v New Yorku.
Dokonce se ani nepodařilo odeslat nouzový signál. Roald Amundsen kdysi v jednom rozhovoru prohlásil: pokud se vypravíte na polární expedici, neberte si sebou žádnou vysílačku. Protože když ztratíte spojení, budou si lidé doma myslet, že jste zahynuli. Ve Spojených státech už dokonce noviny napsali, že loď je pohřešována a posádka přišla o život. Washington Post přinesl poplašný titulek na první stránce. Ale Wilkins měl v té době úplně jiné starosti. Potřeboval získat hmatatelný důkaz. Proto znovu vydal rozkaz k ponoření. A tentokrát chtěl celý manévr zachytit na filmový pás. Byl si ovšem dobře vědom toho, že záznam nebude příliš přesvědčivý. Vždyť se Nautilus ponořil jen několik metrů pod ledovou vrstvu. Nakonec natáčení ukončil. Oprávněně se obával, že tyto záběry ho na titulní stránky světového tisku nedostanou. Nastal čas k návratu. Ještě předtím si mohli členové posádky protáhnout svá znavená těla po takřka 4 týdnech strávených na palubě úzké, chladné a vlhké lodi. Stejně jako jejich románový předchůdce kapitán Nemo, určovali svou aktuální zeměpisnou polohu podle postavení slunce. Naštěstí jim počasí přálo a obloha byla bez mraků. Mezitím postavili Wilkins s radistou provizorní anténu. Navázali spojení a oznámili, že jsou všichni v pořádku. Odpověď od Randolfa Hearsta přišla v zápětí. Můj milý sire Huberte, jsem nade všecko šťasten, že jsem si od vás mohl vyslechnout dobré zprávy. Přesto mě svírají obavy o váš osud. Prosím, vraťte se už neprodleně domů. Ale od Hearsta to nebyla jediná zpráva. Kvůli neuskutečněnému setkání na severním pólu zastavil tiskový magnát další financování celého projektu. Sir Hubert se ocitl ve velmi nepříjemné situaci. Hrozilo mu, že přijde i o všechny vlastní peníze, které do výpravy vložil. Ale chtěl využít všechny možnosti, které mu pobyt na ponorce stále ještě poskytoval. Spolu s přítelem Sverdrupem se soustředil na oceanografická měření. Opakovaně spouštěli do hlubin severního ledového oceánu speciální kovovou sondu. Byla to úmorná a namáhavá práce. Pečlivě zaznamenávali teplotu a obsah soli v jednotlivých vrstvách mořské vody. Průzkum z paluby Nautilu přinesl velice důležité informace. Na jejich základě byla upřesněna mapa toku Golfského proudu. A ta potvrdila, že jedna z jeho větví zasahuje hluboko do oblasti Arktidy.
Oni jeho přítomnost prokázali změřením vysokého stupně salinity a neobvykle vysokou teplotou vody v místě, kde se právě nacházeli. Golfský proud tedy výrazně ovlivňuje klima v Evropě. Proto mohou například v norském Bergenu kvést rododendrony, jejichž domovem je asijské subtropické pásmo. Wilkinsova měření prokázala, že obsah soli v hlubinách Arktidy je relativně vysoký. Je to ochlazená voda teplého a na sůl bohatého golfského proudu, který směřuje z Mexického zálivu až na studený sever. Dnes už víme, že polární oblasti a především pak Arktida jsou klíčovými regiony k porozumění průběhu klimatických změn. Skutečnost, že díky Wilkinsově výpravě byly z paluby Nautilu už v roce 1931 odebírány vzorky z hloubky až 3000 metrů, má dnes pro nás neocenitelnou hodnotu. 6. září 1931 Wilkins svou arktickou výpravu ukončil. Po třech týdnech v ledových vodách se Nautilus vydal k norským břehům. Ale byla to neklidná plavba. Ponorka byla zmítána vichrem a opakovanými bouřemi. Většina posádky trpěla mořskou nemocí. Září 1931 připlul Nautilus do Bergenu. Pro mnohé to bylo velké překvapení, protože i sem dorazily zprávy o jeho zkáze. Ponorka však měla opět poškozený motor a návrat do New Yorku byl odložen. A pak přišel strohý rozkaz. Velení amerického námořnictva nařídilo ponorku potopit. Nautilus spočinul na mořském dně nedaleko norských břehů. A jeho radista vyslal do éteru poslední zprávu. S Bohem, Nautile, v mém srdci zůstaneš zapsán zlatým písmem a nikdo nevymaže tvé jméno z mé paměti, protože jsi byl první, kdo se ponořil pod arktický ledovec. Wilkins se vrátil do Spojených států. Nechtěl být u toho, když jeho Nautilus navždy klesal ke dnu. Mezi odborníky se vedla diskuze o tom, proč musel Wilkins svou expedici přerušit. Způsobila to nehoda nebo to byl úmyslný čin některého z členů posádky? Během druhé světové války vybudovali obě soupeřící strany v Arktidě síť meteorologických stanic. Umožňovali jim dlouhodobější a přesnější předpovědi počasí. Přesně jak to Wilkins prorokoval. A v 50. letech minulého století došlo k dalšímu kroku, který Sira Huberta musel potěšit. Spojené státy začaly stavět první nukleární ponorku na světě. Byl to kolos o výtlaku 4000 tun a dlouhý téměř 100 metrů. 21. ledna 1954 byla atomová ponorka slavnostně spuštěna na vodu. Dostala opět legendární jméno Nautilus. A manželka prezidenta Eisenhowera ji tentokrát mohla pokřtít tradičním šampaňským. Jejím uvedením do služby začala nová éra ve vývoji ponorek. Wilkinsova arktická vize se konečně mohla stát realitou. Nukleární reaktor poháněl dvě výkonné turbíny a zajišťoval dostatek elektrické energie pro uspokojení požadavků všech mužů na palubě. Jaký rozdíl proti Nautilu Sira Huberta?
4. října 1957 vynesla sovětská raketa první satelit na oběžnou dráhu kolem Země, Sputnik 1. Spojené státy utrpěly v závodě o dobývání vesmíru citelnou porážku. Američané těžce nesli ztrátu své prestiže. Snad i proto se rozhodli uskutečnit tajnou misi pod názvem Operace Sunshine. Jejím cílem byla Arktida. Vypravili tam svou atomovou ponorku Nautilus a ta jako první na světě podplula 3. srpna 1958 pod severním pólem. Během 96 hodin urazila více než 3000 kilometrů pod souvislým ledovým příkrovem. Dávný sen Sira Huberta se stal skutečností. Na oslavách při návratu atomové ponorky do přístavu v New Yorku však Hubert Wilkins chyběl. Veřejnost na jeho průkopnickou plavbu už dávno zapomněla. Asi proto, že jeho expedice k severnímu pólu neskončila úspěchem, ale byl to on, kdo svou nezlomnou vůlí inspiroval odvážné následovníky. Nedaleko Bergenu leží už desítky let na dně moře vrak ponorky Nautilus. Její osud však dodnes nenechává mnohé odborníky v klidu spát. Mezinárodní tým podmořských badatelů se proto rozhodl všechny nejasnosti a pochybnosti jednou provždy rozptýlit. Sir Hubert je dnes považován za jednoho z nejvýznamnějších polárních badatelů 20. století. Není divu, že vědecká obec se o jeho odkaz stále živě zajímá. A od průzkumu potopené ponorky si slibovali odpověď na některá dosud nevyjasněná tajemství. Tato mini ponorka se může ponořit do více než 400 metrové hloubky. Je poháněna elektromotory a v případě nouze vydrží pod vodou až jeden týden. Už několik metrů pod hladinou se viditelnost rychle zmenšuje. Dva laserové paprsky pomáhají při pátrání po hledaných objektech. Za půl hodiny usedá podmořský člun na dno fjordu. Kolegové na palubě doprovodné lodě jsou v pohotovosti. 346 meters. OK. Ponorka vysílá sonarem ultrazvukové vlny a snaží se lokalizovat Nautilus. A pak se v hloubce 340 metrů objevuje na obrazovce signál. Posádka je u cíle. Dostali jsme se kousek od něj. To je úžasné, blahopřeju. S pomocí této lyžiny měl kdysi Nautilus klouzat pod ledovým příkrovem. A tento poklop byl pro Sira Huberta i pro ostatní členy posádky branou do okolního světa. Dnes je trup Nautilu útočištěm pro krevety. Ale žijí tu a loví i jiní zástupci podmořské fauny. Na přídi je vidět ochranná konstrukce, která však nebyla nikdy využita. V její blízkosti byly kdysi pořízeny záběry ze slavnostního křtu. Hrdé jméno Nautilus už dnes téměř zmizelo pod nánosem řas a mořských měkýšů.
Vrtná hlavice však zůstala v docela dobrém stavu. Před lety měla sloužit k vyvrtání únikové cesty skrze ledovou desku. A taky zůstalo zachováno zařízení zajišťující přívod vzduchu do ponořené ponorky. Palubní dřevěné nástavby se už téměř rozpadly. Ale průzkumníci zatím nenašli to, co hledali především, tedy stopy po příčině neúspěchu Wilkinsovy expedice. Potřebovali důkladně prohlédnout záď Nautila, přesněji řečeno to, co z ní zbylo. Tam snad najdou odpověď na otázku, zda byla hloubková kormidla odstraněna úmyslně, nebo zda šlo o nehodu. Ale mají smůlu. Kormidlo i zadní část lodi jsou ukryty pod nánosem písku a bahna. K jejich odstranění nemá miniponorka potřebné nástroje. Na pomoc proto připlul záchranářský člun vybavený robotem. Naštěstí se zachoval konstrukční plán Nautilu. Díky tomu mohou práce na očištění vraku postupovat rychleji. Operace byla zahájena. Robot je ovládán na dálku napájecím kabelem. Na dno bylo spuštěno výkonné čerpadlo, nebo vlastně jakýsi podmořský vysavač. Ten by měl odstranit nánosy usazenin. A odkrýt na zádi místa, kde byla původně hloubková kormidla připevněna. Videokamera dodávala záběry na palubu doprovodné lodě. Robot musel odstranit několik kubíků bahna. Trvalo to celé hodiny a napětí vzrůstalo. Pozorování znesnadňoval zvířený kal. Ale přesto vědci získali potřebný obraz zavěšení kormidelního zařízení a dospěli k závěru, že k žádné sabotáži tehdy nedošlo. Specialisté norského námořnictva v Bergenu pak jejich domněnku potvrdili. Je velmi pravděpodobné, že Nautilus byl poškozen při plavbě ledovou tříští. Musel se dlouho prodírat mezi velkými kramy. Úchyty hloubkových kormidel byly vystaveny častým nárazům a po nějaké době se prostě odlomily. Ať už to byla sabotáž nebo ne, skutečností zůstává, že Nautilus přišel o svá hloubková kormidla a bez nich nemohl pod ledovým příkrovem plout na větší vzdálenost. To by byla sebevražda. Všichni muži na palubě by zahynuli, ale oni se vrátili živí a to je přece nejdůležitější. Sir Hubert se ani v pozdním věku netajil přáním naplnit svůj dávný sen, vydat se znovu na palubě ponorky na severní pól. V říjnu roku 1958 se setkal s velitelem atomové ponorky Skate Jamesem Calvertem. Požádal ho, zda by se s ním nemohl zúčastnit chystané výpravy do Arktidy. Ale 6 týdnů po tomto setkání Hubert Wilkins zesnul ve věku 70 let.
Jeho myšlenka však žila dál. Března 1959 prolomila atomová ponorka Skate ledový krunýř a vynořila se na severním pólu. V tomto historickém okamžiku věnoval velitel Calvert vzpomínku svému příteli Siru Hubertovi. Dnes na tomto místě vzdáváme hold jednomu z největších mužů tohoto století. Celý svůj život věnoval objevování nových cest a rozšiřování vědeckých obzorů. Čest jeho památce. Velitel sebou také přivezl urnu s popelem a odevzdal jej arktickému větru. Sir Hubert, tedy severního pólu, nakonec dosáhl. České znění připravili Dušan Jurčík, Bohumil Vaverka, Ivo Pejčoch, Lukáš Hlavica, Renata Wolfová, Svatopluk Šuler, Ladislav Krýsl, Babeta Čejková, Miloš Kostner, Jana Vídáčková, Daniel Macho, Václav Kvasnička, Pavel Fuchs a Milan Pér. Česká televize 2014.